Zdravím, tady Ren a vítám vás u dnešního speciálního videa, které můžete brát jako takové poděkování za dosažení krásné hranice 3000 odběratelů na tomhle kanále. Já vám moc krát děkuju za všechny komentáře, lajky, sdílení, jakýkoliv zapojení, prostě jste úplně nejlepší, skvělý, úžasný. A já doufám, že se vám tohle video bude líbit, protože mi tak napadlo, že přestože se úplně nehodí na tenhle kanál, mohlo by být zajímavý. Jedná se o tag. Ano, ale nebojte se, nebudu teďka točit tagy a challenge a podobné věci, když jako herní by možná mohly být. Každopádně, aby jsme to tak jako nechali v tom herním stylu, jedná se o 25 náhodných herních faktů o mě. Takže jdeme na to. Hnedka na začátku pustím úplně největší bombu, protože jakožto fanoušek Final Fantasy, to se tím i boháním, jsem nikdy nedohrála Final Fantasy 7. Můžete se do mě pustit. Tak. A teďka jenom nad mojí obhajobu. Dostala jsem se až skoro na konec, vlastně bojovala jsem s finálním bossem, který mi dal napoprvé na prčku, takže jsem se rozhodla, že ještě je na čase se podívat po všech ostatních sidequestech, vylepšit si postavu, zbraně a podobné věci. A přesto všechno expení jsem se už nakonec nikdy nedostala. Takže tak. Jsem hrozný cítě a brečím skoro u každý druhý hry. U Let's Playů se statečně držím, ale kdybyste se dali záležet, tak určitě dohledáte některý díly Let's Playů, kde jsem měla fakt na mále, takže klidně mi do komentáře napište, jestli jste nějaký takový našli. Zabila jsem 6 let svýho života hraním jedný rozkošný korejský onlineovky, ve kterých jsem sice našla hromadu přátel, kteří jsou mými přáteli až do dneška a fakt je úplně zbožňuju, ale furt si nejsem úplně tak jistá, že to byl dobrý nápad. Mojí nejoblíbenější herní zbraní je, tada, luk. Já myslím, že jste si to všimli, jsem na to uchylná. Vitu se sebou beru i na záchod. Tíhnu k herním komunitám. Máte nějakou? Nejsem čistokrevná herní konzolistka, jelikož jsem vyrůstala a začínala na PCčku, kde jsem hrála nejvíc asi Dinu, Dizzy a Keena, tedy Commandera Keena a na Zdeňku, už se mě opravoval. A tohle z toho období už jsem celkem zapomněla. Teď už jsou jenom konzole a nic než konzole. Na věky věků. Amen. Už od útlého dětství jsem sledovala Let's Playe a to mého otce, který hrával Syndicate, Prince of Persia, Duma, později i Silent Hill, a já jsem vždycky na ně koukala a byla jsem jeho takový hlavní rádce, který upozorňoval na všechny nepřátele. A v podstatě, když mi něco podobného teďka dělá ségra, tak bych ji nejradši zabila. Stále se nemůžu dokopat k tomu, abych udělala nějaký cosplay, přestože se mi to strašně líbí. A když jsem i mívala cosplay na LAN a ztratila jsem od ní nějaký součástky a nedokážu to nahradit. Jsem furt takový wannabe cosplayer. Přestože je většina hráčů neuznává, já naprosto zbožňuju pohybové hry. Mám pocit, že dělám něco pro sebe. Dohrání hry mi trvá minimálně dvakrát tak dlouho, co běžným hráčům, a je to dáno asi tím, že všechno kontroluju dvakrát, třikrát, občas i čtyřikrát, lezu do všech možných škvír, točím se na místě, ale vůbec to nemá nic společného s tím, že bych měla problém s orientací. Tajně zbožňuju postavy, co umí vařit. Vlastním víc her, než jsem vůbec kdy dohrála, a to počítám jenom krabicovky. Nerada ve hrách utrácím, i když to jsou jenom virtuální peníze, tak všechno sislim. Donedávna jsem žila v domnění, že Solid Snake a Big Boss jsou jedna a tatáž osoba. Gran Turismo píšu zásadně Grand Turismo. Soudím hry podle obalu. Mívám minimálně 2 hry v jedné krabici a ani jedna ta hra nepatří do té krabice. Tento fakt asi mnohé z vás překvapí, ale moc mi nejde střílení. Do dneška mě úplně děsí zvuk sirén a praskání v rádiu. Když jsem hrávala hry i na Facebooku, ano, měla jsem vlastní farmu, restauraci, domeček, úplně podle svých představ. Sim se jsem tam hrávala, chytala duchy, chytala jsem mimozemšťany, myši, úplně všechno, a jsem velmi ráda, že už mě tohle období přešlo. Mám raději Yennefer než Triss. Pusťte se do mě v komentářích. Ačkoliv mám vybudováno cosi jako Pavlovou reflex na singlní trofeje, tak nehraju stupidity jenom kvůli tomu, abych měla snadnou platinu. Naprosto drtivou většinu mé slovní zásoby v angličtině jsem získala díky hraní. A pak, že jsou ty hry k ničemu. A poslední náhodný fakt. Ne, nehraju hry na hata. A to by bylo z 25 náhodných herních faktů o mně vše. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba jsem vás namotivovala, abyste natočili něco podobného, protože pokud ano, tak mi to určitě dejte vědět nějak do komentářů, ráda se na to podívám.
Pro teďka vám už jenom poděkuju za shlédnutí, za veškerou vaši podporu ještě jednou a budu jen doufat, že se uvidíme od dalšího takového podobného děkovacího videa někdy v budoucnu. Zůstaňte skvělí.